Já vím. Ne jedno. Prej to bude strašně zvát. To vypadá, vypadá jako to jedno. Já mám taky chudáka druhý. Jo, že nedejchá, jo? Nedejchá, ale... No, to je Dijon a to byla Dakota. Já taky si myslím, že to bylo. Helena Hošková, druhý Milan Jirásek a na průběžném prvním místě Anna Koťátková.